Vítejte na špacíru. To dnešní toulání bude spíš pro pány kluky, i když nějakou hezkou slečnu můžete vzít sebou jako stopařku. Jsme totiž v Muzeu historických amerických vozů v Lužné u Rakovníka. No a mě by zajímalo, jak se tak stane, že člověka napadne, že si udělá Muzeum historických amerických vozů tady u nás? No, mě to nenapadlo hned ze začátku samozřejmě. Začal jsem se věnovat těm historickým autům, de facto sbírat je. A pak najednou ta sbírka byla trošku větší, než jsem si původně představoval, tak jsem si řekl, že je to škoda to někde skladovat po stodolách a tak nějak to schovávat. Takže jsem se rozhodl udělat z toho muzeum a otevřít to lidem. Kolik vozů tady najdeme? V současné době je tady 55 vozů. No, tak vlastně je to tady koncipovaný tak, že se může vlastně vyjet celá rodina i s dětmi, protože máme tady vlastně pro děti spoustu takových lákadel a je tady třeba autobus školní, který je zařízen jako herna. My se nacházíme v hale, která je taková nejvíc působivá, co se týče vlastně nabídky našich vozidel, protože zahrnuje auta z 50. let. A to jsou takový ty nejvíc klasický Ameriky, který vlastně mají největší ploutve, jsou nejdelší, největší a jsou teda, dá se říct, nejkrásnější. Co se týče těch aut jako takových, tak nad všechny ostatní tady můžu jako vypíchnout auto, který je tady ten Buick z roku 53. To je vlastně, dá se říct, ruční výroba a je to velice vzácný auto, který bylo vyrobeno ve velice málo kusech. Potom je tady Imperial z roku 60 a je tady Impala z roku 58. To jsou takový vlastně nejvíc klasický auta tady v té hale. Teď jsme v hale, která je zaměřena především na Cadillaky. Je zde 12 aut a kromě Cadillaka tady máme třeba Tatru 87 z roku 1937. Patří sem, protože má taky osmiválec a jsou tady dva velice vzácné Lincolny. Tady v té hale, vlastně, kdo sem přijde, tak vlastně hned ho opoutá tento vůz. Je to vlastně Cadillac z roku 1928. A je to takový velice nádherný a vzácný kousek, který je nádherně vyzdobený a je to samozřejmě auto, které jezdí. Můžeme se tady zastavit tady u toho Cadillaca z roku 1956 ve výbavě Biarritz, což je velice zajímavé v tom, že vlastně má spoustu technických vymožeností, které bychom spíš čekali u moderních aut, jako elektrické zavírání zadního kufru. Vlastně to auto dokáže sklopit světla, když potká protijedoucí auto a tak dále a tak dále. Je to prostě vlastně taková velká technická vymoženost ve své době, je to vlastně nepochopitelné pro nás. Toto je velice zajímavé auto, protože vlastně ve své době to bylo nejdražší auto na americkém trhu. Stálo 8800 dolarů, v té době vlastně ty auta srovnatelné stály okolo 2500. A toto auto se vyrábělo pouze 2 roky, protože vlastně ty výrobní náklady byly tak velice vysoké, že vlastně ho museli stáhnout z výroby. Nyní se nacházíme ve třetí jakoby největší hale a tady to je vlastně zase cena především sportovním vozům, takzvanými americkými muscle cars. To jsou menší vozy s obrovským obsahem motorů a s velkým výkonem. Jsou tady vlastně zastoupeny všechny značky od Ford Mustang přes Corvette, přes Pontiacy, Chevrolety, prostě všechny známé muscle cars, které znáte z filmů. Kdy je ve vašem muzeu otevřeno? Přes prázdniny máme otevřeno každý den a vlastně potom od dubna do prázdnin je otevřeno o víkendy a potom po prázdninách taky pouze víkendy. Končíme v listopadu.
Tak přátelé, a tady to dnešní špacírování končí v tomhle školním autobusu. Tak pokud chcete, vyzvedneme vás někde na zastávce a můžete se do Křivokládských lesů Klužné u Rakovníka vydat s námi. Rozhodně to tady za návštěvu stojí. Je to vlastně takový úžasný, nádherný přízrak uprostřed lesů, který musíte vidět. No a hlavně nezapomeňte si nás zase příště pustit na špacíru. Na viděnou.